ministra i své pomsty. Princi můj malý, vždy ve střehu. Mr. Carter. Nejslavnější detektiv Ameriky v Praze. To vědí, tady se všecko rozkecal. Pracuji na vlastní pěst. Zahradník. Nejzáhadnější zločinec tohoto stolu. Čeká vás jedinečná podívat. Krmení masožravé rostliny. Komisaři, přejdeme do útoku. Ruce vzhůru! Stůj, nebo zase střelím! Dokáž, že jsi muž. No. Dar přítele Lejzera. Mám jí sprznit hned, nebo až potom, pane? Jedno po druhé. Oh, jak jsem rozvrkočen. Co s ním, pane? Adéla ještě nevečeřila. Bravo.